Dobrý den, v tomto krátkém videu bych vám chtěl ukázat anténu od Mikrotiku s označením M-Ant30. Jedná se o parabolu na 5 GHz, udávaný zisk by měl být něco kolem 30 dB, vyzařovací úhel něco kolem 2 stupňů. Samozřejmě může se to lišit kus od kusu, protože anténa se skládá a nepřijde vám složená, takže může tam nastat ta komplikace. Jinak je to celkem masivní anténa. Jak se můžeme podívat. Tady jsou klasické výstupy RSMA. V balení dostanete i propojovací kabel, který vypadá zhruba takto. Je celkem tvrdý, takže se dá se takhle tvarovat. A drží to. Já jsem si k tomu ještě koupil kratší klasický kabel, klasický pigtail. Jinak, tato anténa je přímým konkurentem od Ubiquiti antény Rocket. Ve srovnání s to od Ubiquiti bych řekl, že tato má menší hmotnost a dá se dát vlastně na konzoli, třeba na stěnu, nemusíte mít speciální dlouhý držák, protože vidíte, že jsou tady jenom takhle dva třmeny. Ta anténa druhá, ta s označením M-Ant30PA, má ten držák už podobný jako ta anténa Ubiquiti, takový masivnější držák, proto taky ta anténa je podstatně těžší než tato. Tady tahleta přihrádka nebo držáček je určený pro externí Mikrotik, teď si nepamatuju to označení, protože je to taky novinka. Tam se to na to dá krásně napojit, ale já si tam můžu dát i tohleto zařízení od RF Elements, respektive tuhletu krabičku, vnitř je routerboard 911. Vyjde to cenově o dost levnější, protože od Mikrotiku to zařízení má zase licenci L4 a už je na tom hned větší cena kvůli tomu. Jinak anténě zatím není žádný radom, ale určitě ho časem bude moc možno koupit. Pokud vás zajímá, z jakého materiálu jsou tyhle ty třmeny a všechny šroubky, tak to bude asi něco z nerezu. Ale přesně nedokážu říct co, ale bude to určitě nerezový. Není to klasický železo. Takže to by mělo něco vydržet. Jinak smontování ty antény je vcelku jednoduchý. Dostanete samozřejmě k tomu návod. Není na tom nic složitýho. Takže to by asi bylo vše. Já anténu vyzkouším a pokud bych měl s ní nějaký hodně negativní zkušenosti, určitě dám vědět. Takže zatím na shledanou.